Krásný den, přátelé. Dneska je to trošičku hektický, protože měl jsem v původě téma, který jsem chtěl natáčet. Chtěl jsem natáčet venku, jenže v té době, když jsem byl sven, tak začalo hrozně chcát, takže úplně to nešlo natočit. Tím pádem si dáme nějaký náhradní téma, budu muset zatím vymyslet, takže zatím. To je úplně fatálně rozpálená Praha. A tak jako pořád jako jsou takový mini přehánky. Takže se to během pár vteřin vždycky podpaří úplně do vzduchu. Já jsem milion stupňů vzdušní vlhkosti. Nevím. Otázka dnešního tématu. Musím nějak vymyslet, nejhorší na tom je, že svůj poznámkový blok s tématama jsem si nechal doma. To je ta jediná věc, kterou vedu v analogové podobě, takže prostě tuška a papír vyčist. A dnešní téma je tady. Chvilku to trvalo, než jsem si na něco vzpomněl. Ale víte co? Pojďme si probrat. Dejme tomu pocity versus statistika. Jak tomu máte rozumět? Úplně jednoduše. Hromada lidí má nějaký pocity a ty pocity jsou založený prostě čistě nějak emočně a nevychází z reality, nevychází ze statistik, nevychází z ničeho. No a dost často právě jsou tyhle ty pocity absolutně fail. Víš, jak jsme si říkali třeba, co se týká zbraní. Nedávno jsem koukal na nějakýho video a tam se týpek rozčiloval, že prostě bydlí v zemi, kde prostě pořád prší. Tak si začal dělat statistiku a zjistil, že prostě prší nějakých třeba 5 dní v měsíci v průměru, což je prostě krásný. Tak nakonec říkal, tak to není vlastně tak špatný. Ale pojďme zpátky k tomu našemu tématu. Problém podle mě lidí je to, že všichni jsou hrozně moc empatický. Což samo o sobě není vůbec jako problém. Problém je s tím, že prostě ty lidi si nejsou schopni připustit, že jejich jako city jsou úplně jako out of reality dost často. Nicméně ono je to vlastně úplně to samé, jako mají lidi problém si ověřovat fakty. Jo, čtou na internetu sračky a pak tomu věří. A to je úplně to samé. City jsou hrozně krásná věc. Pokud jich máte hodně, buďte rádi, prožíváte věci špatný. Špatně, dobrý, dobře, ale pokud přijde na řadu diskuze, tak je potřeba vycházet z nějakých reálných dat. Jasný, můžete namítat, tyhle ty data nejsou, můžou být fakeovaný a tak dál. To oni jako reálně můžou, ale budeme počítat s tím, že většinou nejsou. Přesně k tomu dnešnímu tématu, zase dneska jsem četl nějakou krásnou diskuzi v komentářích a prostě můžeme prasknout hlava, nevím. Je to prostě zvláštní a nevím, proč se to tak děje, ale podle mě prostě lidi často tu pravdu ani vidět nechtějí. Jo? Lidi si chtějí myslet, že všechno je to fajn, všechno je to prostě o srdíčku a tak dál, ale bohužel lidi podle mě od základu nerozlišují dobro a zlo. A nechci, aby to jako znělo, že lidi neví, co je dobro a zlo. Ale podle mě největší jako problém je tím, že společnost, tamto, a tak jako každá část té společnosti, každá entita v té společnosti, jak jednotlivec nebo skupina, tak vám nějakým způsobem předávají jeho názor a vlastně většinou všechno se snaží spojit nějak jako hrozně jednoduše. Jakože tohle je tohle. Můžu říct třeba pyramida, hrobka pro faraona. That's all. A ono to tak není. A přesně podle mě tady tím potom vznikají hrozně často takový ty smyšlený domněnky, které prostě nejsou pravda. A to je ta základní problém, protože pokud lidem dojdou argumenty, tak začnou být agresivní a to prostě není dobře. A i když takovýhlemu člověku, který mu došly argumenty, vy ukážete prostě seznam věcí, ukážete mu statistiky, tak ten člověk už to prostě nebude chtít přímo, protože bude v nějakém enrage modu nebo tak dál. Pomaličku se teda dostáváme ke konci, je tu taková věta podle mě nakonec. A ta zní, pokud máte nějaký názor, je váš, nikdo vám ho nemůže vzít, může vám ho někdo vyvrátit, a s tím počítejte, protože názory jsou od toho, aby se nějakým způsobem o nich diskutovalo. Diskuze o tom, že se dva baví, používají argumenty. A pokud nepoužíváte argumenty a používáte jenom to, co si myslíte, že cítíte,
tak to může být dost často špatně a můžete se mýlit. Takže zkuste se koukat na zdroje, koukejte se na statistiky, zkoušejte si najít věci kolem toho a pak nějakým způsobem si z toho udělejte vlastní úsudek. Já vám nebudu kecat do toho, co si máte myslet. Vůbec ne. Nebo to jenom používejte více zdrojů a naučte se přemýšlet sami. Mějte se krásně a uvidíme se zítra.